Já vám našu dvou kuky, abyste si to tady zapálili v poklidu. Jak chcete? Kdy kůček? Ne. Už den. Jo. Jenom díček. Ne. Já jsem přišla natočit, tak jsem slíbala před a po, takže už to máte hotový. Co? Vanilkový aspoň. Bez tak. To je super. Krása. Tak tady to kluci dneska udělali. To je romantika. Krása. Tak, Laurinko, tady bude chodit to s kábuškama meditovat. No tak si to jde tím taky. Sky. To jo, vidíš. Tak bude se vás měla natáčila. Tatínek, podívej. No, ten to všechno tady vyrobil. Ahoj, ahoj. Tak, vidle krásný kamínka. Tak, a tady bude spínkat táta s mámou. Tady bude postýlka. A si budeš chodit za náma spínkat. Mámo, tátu, vstávajte. Tak, střih. A Laurinka malička s babičkou. Tady. Úplná tma je, ale vidíme si to. Ty jsi takhle přitulená, Beruško? Ty zvládáš věci, no ženská, no. No jo, no. Tak.